Ahoj, babi a dědo. Dneska jsem vám chtěla ukázat, jak umím hezky bruslit a i na Slovensko si můžu vzít brusle. Klidně si můžu vzít i na Slovensko brusle a to mě hrozně pomůže. Nabídku, abyste se podívali, jak umím nádherně bruslit. Mně to je jedno, ale můžu si klidně vzít na Slovensko za mamu brusle. Je to hrozně pro mě moc, abych si mohla vzít brusle na vaše Slovensko. Abyste viděli, že umím brusle, tak a to uvidíte. Přestávka, protože oni hrnou sníh na ledě, takže musíte chvíli počkat, než to zhrnou. Podívejte, jaká to je hruza, když musíme čekat, když to tam vygrudujou na tom ledě. Tak ahoj za pár hodin, až to jako domijou. Nikol. A já vám chci představit, jak umíme obě brusle, protože si beru na Slovensko brusle. Tak vám ukážu, jak umím brusle aspoň
chtěla ukázat. Díky, že jste na mě se dívali a moc jsem ráda a hrozně se těším na vás, až přijedu. Ahoj příště.